po plese seniorů, školním, obecním plese a dětském maškarním plese se v sobotu 20. února jako již pátý v pořadí v plesové sezóně 2016 uskutečnil v Hošťálkovicích společenský ples sboru dobrovolných hasičů Hošťálkovice. Členové sboru se věnují přípravě plesu vždy s patřičným nadšením, o čemž vypovídala výzdoba sálu a snaha vytvořit hostům co nejpříjemnější prostředí. Hlavním sponzorem plesu byla společnost s ručením omezeným Elvin. Členové sboru využili všechny možné prostory kulturního domu. V suterénu vytvořili správnou atmosféru oblíbeného pekla s prodejem alkoholických a míchaných nápojů. Ve druhém podlaží mohli uhasit svou žízeň milovníci zlatého moku, tedy piva. Hned vedle v prostorách klubovny nebo chcete-li schůzovní místnosti mohli hosté posedět u kávy se zákusky či si pochutnat na výrobcích studené kuchyně. Ti, kteří si zakoupili vstupenky i s jídlem, povečeřeli v restauraci u Gorana. Před sály se nabízel široký výběr vín a prodej nealkoholických nápojů. Hodnotné ceny obsahovala tombola, která přišla na řadu jako obvykle s úderem půlnoci. A jak sami organizátoři dodávají, svými dary přispěla řada sponzorů. Před 8 hodinou přivítali organizátoři první hosty a během 30 minut se sál zaplnil. K tanci a poslechu hrála a svým repertoárem večer hostům zpříjemnila hudební skupina Vize. Ve 20 hodin a 30 minut oficiálně ples zahájil starosta sboru dobrovolných hasičů Hošťálkovice, pan Jakub Švitrna. Vážení hosté, rád bych vás jménem svým a jménem SDA Hošťálkovic přivítal na letošním hasičském plese. Jsem rád, že jste si udělali čas a chuť pobavit se a užít si zábavu, kterou jsme pro vás připravili. V tanci a k poslechu nám bude hrát kapela Vize. Na začátek zábavy budete mít přetančení. Ve 12 hodin proběhne losování bohaté tomboly, na kterou si můžete zakoupit losy. Večeře zakoupené spolu se vstupenkami se budou vydávat v restauraci u Gorana v prvním patře přes balkón. Dále po celý večer vám budou k dispozici dvě pekla, horní občerstvení se studenou kuchyní a nakonec bych vám popřál pěkný večer plný krásných zážitků a momentů. Děkuji. Po oficiálním zahájení zpestřili program večera vystoupením mladí členové taneční skupiny Trend Ostrava. Mladí teprve 16-letý pár předvedl 5 latinskoamerických tanců. Thank you.
to go. Someone told me I should take caution when it comes to love. I did, and you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did. Vážení přátelé, my vám děkujeme za pozornost a přejeme vám příjemný večer. Mějte se hezky. Po zahajovacích částek pak už patřil parket pouze hostům. Nutno dodat, že hasičské plesy vždy patřily a jak je vidět, opět patří k těm vyhledávaným a hojně navštěvovaným. Je dobře, že letitá tradice hošťálkovických bálů se po několikaleté odmlce z důvodu rekonstrukce kulturního domu opět obnovila a nabrala znovu svůj dech.